abych natočil tohle video, jo, tak jsem si zavřel okýnka a vypnul větrání. Tak si toho važte, aby byl dobrý zvuk. Tady Staroida, na cestě z práce ve čtvrtek, video vydám ale v pátek, abych si ušetřil čas. A protože mám téma, který mě úplně secvaklo a chci se do něj pustit, máte to v titulku, takže to je úplně jasný. Kdo mě sleduje pečlivějc, tak ví, že mě jsou sympatický lidovci, jako co se týče politické strany, že bych jej volil, ale teď, co se děje se starostama a jako potom rozpadu koalice a tak, tak jakoby začínám to zvažovat a začínám mi to i tím pádem bavit, jo, protože přesně o tom to pak je. Respektuju starosty za ty, jak jakoby odešli z té koalice, že chtějí jít sami, nějaká odvaha. Dál se mi líbí, jak nominovali toho Farského, to je super tah, aby přesně ukázali, jakoby, že teď je nový směr, když se zrušila ta koalice, že Gazdík byl symbol té koalice. Jsem si to musel upravit trošku. No a teďka to je jejich jakoby spojení s dětkem Daliborem. Tady náš regionální Zablonýho nad Nisou. Vlastně podnikatel, miliardář, nevím, milionář určitě, a takový magnát. No a o tom chci dneska pokecat, tak jdem na to. Dalibor dědek, kdo ho nezná, tak ho teďka pozná hodně asi. Je takový známější, je to jeden prostě z těchto těch jakoby self-made manů, podnikatelů, a ta firma Jablotron vyrábí nějaké elektronické věcičky. My jsme od nich používali třeba detektor dechu pro dítě, což už druhé jsme vůbec nepoužívali, protože to je vlastně zbytečnost, když spíte spolu v posteli, mám na to video, na to spaní. Tyba, to je vedro! Musím to být rychlý. Takže je takhle bohatý, zároveň je takový jakoby zajímavý, excentrický ve smyslu, že třeba je to militantní nekuřák a u mě ve firmě nesmí dělat žádný kuřáci, ani nemůžu kouřit doma. A je i takový zajímavý, že třeba skupoval tam kolem Jablonýho pozemky, kvůli tomu, aby se bylo o ně dobře jakoby postaráno, je to takový jakoby patriot lokální a tak, a fakt jako ty jeho umysly jsou relativně čistý. Jo, ale zároveň prostě je to asi i zdravý podnikatel a ví, jak to chodí a tak, a v mnoha směrech, ještě o tom budu mluvit, obdivuje třeba Babiše, jo, že jsou si podobní v tom něčem. Jo, a on se k němu připodobně, nebo jakože mají společné věci. Tak, on se spojil se starostama, jo. A ono se o jeho angažmá politickým mluvilo už jakoby dlouho, protože se vědělo, že jako něco leco se občas podporuje a tak, a všichni tyhle ty podnikatelé teďka do toho jdou. A on teďka se spojil se starostama. Jo, ale ono to ani není tak, že by se spojil on s nima, ale že oni s ním. To se mně na tom líbí. Já jsem teď četl s ním rozhovor na Aktuálně, bude link v popisku. Hodně z toho rozhovoru čerpám, takže pokud se ho četli, jak to nebude zase tak nový pro vás, nebo jakýkoliv jiný rozhovor s ním. Takže on vlastně přemluvil starosty, aby oni šli s ním, jo, protože a do s ním pozměnil program, zase budu o tom mluvit. Takže to je hustý, jo, že prostě on to přímo pak říká, že on by nikdy nešel do politiky, aby byl prostě jedním na kandidátce, ale že chce mít mnohem větší vliv a že chce mít za sebou nějakou platformu, která prostě půjde s ním a že má za sebou lidi takovýhle podobný blázny, jak je on, který by do toho s ním takhle šli, že se za ně postaví a chce teda tím pádem mít tu zodpovědnost za ně, ručit za ně, tak tím pádem chce mít i odpovídající moc. Když se ho ptali, jak to teda je teďka, když mají Farskýho, Gazdíka, von, tak jak to je, to se mi na něm líbí taky, jo, že tím, jak je podnikatel takovejhle, tak takovýhle lidi jsou super v tom, že mluví hodně k věci, protože nestrácejí čas, jo, protože musí furt někde jednat a tak, jsou zvyklí z porady a nějakým způsobem takhle mluvit k lidem a tak, takže má prostě dobrý proslovy, jo, mluví česky na rozdíl od Babiše. A jakoby i dobře teda si vysvětluje, ten rozhovor s ním je krátký docela, ale fakt se tam dotknul tolik důležitých věcí a je to tak důvěryhodný, že to určitě jakoby má hodnotu i samotný jeden rozhovor, takže super. Takže on třeba říkal, ty role jakoby Farský, Gazdík a tak, to je podobně jak triumvirát v ČSSD vlastně, že teda mu říká, představte si pyramidu, na vrcholu je Farský jako líder, pod ním je Petr Gazdík za starosty a já za nezávislý, jo, protože jsou starostové a nezávislí. Takže to je úplně krásný příklad, úplně přesně jak to vypadá a podle mě to může ideálně fungovat. Je to přesně ono, jo. Takže a on, když se ho ptali potom, jestli by chtěl být ministr, tak on řekl, že by radši měl nějakou roli v pozadí, aby byl poslanec, a se by měl víc času teda ještě na svoji práci nějakou, než jako ministr, ale že by rád byl v pozadí a radši motivoval další lidi a tak. Další, na co se ptali hned všichni, kolik dá peněz do kampaně, milionář, jo, tak on řekl, že dá 10 milionů. A pak řekl, a pokud bude potřeba, tak jich
dám víc, jo, ne dám víc, ale jich těch milionů dá víc. Takže může dát až 80 asi, jo, tak, takže to je jaký dobrý, že prostě na to asi má a určitě zase to je člověk, který prostě asi si cení svýho času, takže když už do ničeho půjde, tak to prostě do toho investuje, aby to uspělo samozřejmě, takhle se investuje, že jo. A pak se ho ptali, co se nebojí, že by musel dát firmy do svěřeneckého fondu, nebo ty lidi, kteří půjdou s ním. A on říká, nepotřebuju lidi, kteří prostě nějak víc půjdou se státem, takový lidi nechci. Jo? Takže to vůbec neřeší tohle téma, protože ten svěřenecký fond je pro tyhle. Jo. Tyva, doufám, že mi nebude rádio nějak rušit, no to byl Bluetooth. Tak. Jo, a dostávám se k těm jakoby tématům, protože to hnedka museli, to je krátký rozhovor, ale i dobře udělaný, že prostě se dotkli fakt těch věcí, neřešili, s kým budou skládat koalice a tak, protože to jsou trapný tyhle pseudo otázky a spekulace, lepší jsou jakoby ty politický témata, jakoby co se týče programu. Takže EET, jo, to je, teď jsem v tom místě, kde on prostě dost jakoby vyrubal ten starostenský jakoby volební program, spíš ty jejich ideje, jo. Oni chtěli zrušit EET, on nechce zrušit EET, takže aby on s nima spolupracoval, tak na to musel vlastně přistoupit, jo. A on říká, EET, že je dobrý, akorát, že to je prostě ještě nedotažený a že by se to mělo udělat na něco, co bude jakoby radost používat a že to nebude prostě prudit, jo. Takže on by už to dál třeba nerozšiřoval, jo, že by jakoby ten další rozvoj neprosazoval, což třeba chtějí lidovci. A že by naopak to tam udělal nějaký technický vylepšení, který by moc nestály a ten systém vylepšil, jo. Dále příklad nějakého Portugalska, kde máte nějaký svůj osobní čip. A to, když si pípnete v tom obchodě, tak vám nemusí být účtenka, protože se to jakoby potvrdí ta účtenka tím vaším jakoby identifikačním kódem, asi třeba v občance. A zároveň jste automaticky zařazený do té loterie účtenkový, jo, že se nemusí řešit ty papíry, což to mě je jedna z věcí, co mě na ETSR nejvíc, nejsem podnikatel, tak neřeším to asi víc, že se prostě tisknou ty účtenky, jo, ekologie a zároveň je to, i ty podnikatele stojí víc peněz, protože ta účtenka je další kvalifiku a tak. Takže jakoby takhle chce řešit ET. Tady jsou na uprchlíky, nebo příklad, jakoby, jak bylo vyjednávání s těma starostama, že on třeba taky musel ustoupit, jo, on prostě, nemohl jsem tam do toho programu napsat, že budeme přijímat uprchlíky, jo, že to by prostě byl jak hadr na bejka, takže to tam je nějak formulovali v nějakém jeho devateru, že jakoby uprchlíky, jo, ale že něco, a plus tam dal, že bych chtěl víc statusů pro různý, jakoby pro ty imigranty, aby měli různý statusy, aby se s tím dalo nějak jako to škálovat. A zároveň, že mu ho sere, že se na jedné straně bavíme o uprchlících, jako o migrantech, a na druhé straně řešíme, že nemáme pracovníky tady, jo. Tak prostě pojďme si je vybrat, ať tady u nás pracují, jo. A tím podpoříme naši ekonomiku, to je taky dobrý přístup. Jo, já jsem musel potlačit to, že by je přijímal, tak sníčkářsky, tak to je jaký super. Jakože má i tyhle myšlenky jako osobně, ale v rámci politiky dělá kompromisy. Další zajímavou věc, to jsem hned kdy byl do kámoše, který je anti-EU a takový libertarián, protože on by úplně zrušil dotace a různý jakoby veřejný pobídky, že to odmítá. A zase optali, a co když firmy, to se taky tím moc nebude ten populární mezi podnikatelema, když chcete zrušit ty dotace, a on nepotřebuje nikoho, kdo žije na dotacích. Jo, takže prostě fuck off. A pojďte za mnou jen vy, který nepotřebujete dotace. Jo, i ten Agrofert by asi z těch dotací vlastně přežil, že jo. Chce udělat nějakou zajímavou věc, to je dobrý docela, že by udělal jako žebříček firem, což se dá potom je udělat, aniž by to musel hnát nějakýma zákonama, prostě do toho vrazí prachy a z veřejných zdrojů. Jakoby žebříček firem, který si nejlíp berou nejvíc přispěje do rozpočtu a berou i dotací. A kdyby to bylo oficiálně pod státem, tak ty i nejlepší firmy, že by třeba měly vstřícnější jednání od státu, jo, že by to takhle motivovalo firmy. Pak nějaký daňový motivace takový jako zajímavý, jo, ty podnikatelé do té ekonomiky přinesou určitě jakoby dobrý věci, no. Další otázky padaly na Zemana, Babiše a tyhle ty jakoby horký hlavy v naší politice. Zemana dobře jakoby odpálkoval, jo, zajímavě, to se mi líbilo, jakoby dost korektně a tak, úctivě, ale zároveň říkal, jo, že podporuje. To je taky dobrý, můžu se zeptat na ty kandidáty a on nemlží prostě a tohle a tamhle a řekne, já bych podpořil Drahoše, Hilšera, i se mi líbí Horáček, jo, takže to velmi elegantně vyřešil, že řekl vlastně tři, takže neřekl nikoho, jo, koho přesně podporuje, ale že se mu líbí. No a Zeman, že prostě by měl sám odejít, že ho to prostě jako zabije přímo řek, jo, že ho i potkal osobně a že prostě, no, už jako vyčerpaný a tak, no. Ale zároveň pak na konci dodal, že nepotřebujeme prezidenta, který krade pera, který je narcis, který je švejk a který prostě
mává holí na premiéra, nebo něco takového, jo, takže prostě tím jako disoval tu jeho člověkovost a tu jeho poranství a tak, takže dobrý, v pohodě. Ale jinak jako se proti němu moc nevymezoval. Další byl Babiš, to je zajímavý, já jsem totiž zahlíd titulky, jak on jako miluje Babiše, když jsem je teď hledal, že jsem je dělal Libor, tak jsem to tam zahlíd, že jakoby hodně uznává Babiše a v tom rozhovoru se dobře vůči němu vymezil. On říkal, jo, já ho uznávám, on je pracovitý a tohle, ale je to hroznej solista. Jo, a on je člověk, který přijde do restaurace a za všechny zaplatí. A to já bych udělal taky. To já dělám taky, ale já jsem si toho vědomý, že tohle se dá dělat takhle jako v té restauraci a biznesu, ale v politice už to neplatí, protože tam je potřeba o tom jednat kompromisy a nikdy neuděláte řešení, které uspokojí všechny. Takže to já si uvědomuji, takže jsem v tomhle tom jako trošku na výši. Já bych mu už v tom věřil, jo, že nevypadá, že je takový jako namachrovaný prostě, jo, že má trošičku nějaký semínka pokory. Jo, takže je připravený pracovat tak, že samozřejmě bude vnášet myšlenky, aby byl takový jako lídr, ale že prostě je jasný, že to neuspokojí všechny, takže on si představuje, že prostě musí existovat nějaká platforma a záruka, že i když se přijme nějaké řešení neúplně uspokojivý, tak se to bude moc kalibrovat, že ty lidi budou moc říct, já, když už to musí být, tak já chci aspoň tohle a tamhle to, ať pak na to přistoupím, jo. Nějaký třeba, že se bude někde stavět, tak dobře, tak ten barák má opatrou míň, nebo něco takového, aby aspoň to sluníčko bylo vidět. Jo, že takhle musí být aspoň platforma, aby jakoby, když už, aby nebyly nasraný třeba ty lidi nebo postihnutý, ale aspoň byly jako neutrální. Tak to je taky docela chytrá věc, takže to se mi rozhodně líbí, no. Dede Obina v hospodě, řešení plus platforma, to jsem taky řekl, to už jsem na konci. No, to je pěkný video, krátký, v pohodě. Pak se ho ještě ptali na to, že Babiš vlastně chce rušit Senát. Tak jestli on nemá jaký podobný, když jsou tak podobný. A on říkal, jo, že jakoby naše země je strašně malá, že jsme velký jak nějaký jedno město v Číně. Takže máme jako velký manšaft na to, že tady je moc těch politiků a že o tom senátu taky přemýšlel, když se pak bavil zase se starostama o tom, jak ten senát funguje, tak říkal, že by ho teda nerušil, že není za prý tak nákladný, což je docela pravda, protože poslanecký náhrady je senátorský a tak, no. Ale on jich je málo 80 a za víc neutrácí, že jo. Mají prostě v rámci těch náhrad mají asistenta, bydlení a tak, takže už nic víc nepotřebuju. Pak jen provoz té budovy asi, to bude rozklepaný, no to je, no, jsem skoro doma, no. A vždycky, když jedu z druhé strany, tak to zapínám až po tomhle místě, protože prostě to strašně klepe a může mě to upadnout. Takže to sluníčko do toho. Tak. Takže senát by nerušil, že ho zatím může nechat a zároveň, že to je fakt ta pojistka proti změnám ústavy, což se zatím nám ještě hodí, jo. Ještě žijeme v takové době, že tady je ta generace ještě takováhle prostě posedlá tou mocí a těmahle prostě píčovinama a tak. Třeba jsou zprostý. Šiu. No, dobře. Takže to by nechal. Takže jo, na ten rozhovor určitě koukněte, já dětka budu sledovat dál a o to víc budete sledovat, jak budou ty strany stavět ty kampaně, jak to budou koncipovat, jo. Tohle je fakt jakoby super tah a prostě ty starostové to mají jasný. Jo, tohle je prostě fakt ono, za prvý peníze, do který přitáhne spoustu zajímavých lidí a to jméno, když se tím zaštítí, tak to je paráda, jako to ty starostové hnedka začnou vítat v průzkumech. A to je zase nabůstí a přes těch 5% se dostanou. A já hlavně to těm starostům přeju, aby se tam dostali, jo. Takže i kdybych volil někoho jiného, tak to těm starostům přeju, no. Takže možná i podpořím takhle. Tak jo, lidovci, snažte se. A jiný strany, jako, ty ať se nesnaží, ani nemají šanci. Takže tak, to by bylo pro tohle video všechno. Zítra ho jenom nějak spíchnu, jako v pátek, a vydám ven. Ono se zase bude uploadovat 3 hodiny. U nás na Wi-Fi to je prostě mazec. Jakoby, že download je docela v pohodě. Ale upload je úplně mizerný. Tak jo, tady to lajkněte, jenom jestli jakoby to má smysl. Pokud je to první video, který mě vidíte, že jste třeba přišli přes nějaký klíčový slova nebo něco, tak se koukněte na moje další videa a zvažte odběr, protože ty moje videa jsou relativně originální na YouTube, jo, nikdo takhle moc netočí. Jo, jsou různý, samozřejmě točí v autě a na různý témata, ale tady jde o ten spíš záběr, no. Možná to je slabá stránka, že mám moc témat, ale to je to, co umím. Jo, takže to by bylo všechno. Napište určitě, když tak komentář, co si o tom myslíte, to mě baví s váma diskutovat, víte to, že vám odpovídám. A tak, takže to by bylo všechno, já budu parkovat, takže se mějte a uvidíme se zítra u dalšího videa, ať už to bude kdykoliv. Čau.